Hele, máš lepší parkovací ty, jak Pavka šel na rybu, vole. Já jsem se bál tady, ale já nevím, jak daleko. Ty vole, tebe to vole, do vody, vole. Máš ještě strán to, máš na to čení. Vypadá daj moje auto. A pak ještě tam je Kuba, Ten borec je tam. Bár. Kubo, to sjeď! Další účastník závodu. Kubo, tady to můžeš pustit. Maťo nahodí.